Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru City of Gangsters. Jak dole můžete vidět, je to teprve Alpha Build Preview, kde hra samotná bude vycházet až ve třetím kvartále tohoto roku, ale už dneska se můžeme podívat minimálně na její základy. Jakož název napovídá, budem samozřejmě gangstrem v Americe v roce 1920 za do prohibice, no a bude na nás, jestli ovládneme mi město, no nebo jestli město si podmaní nás. Dáme si tedy spolu novou hru, kde si můžeme vybrat jedno ze tří měst. Chicago, Detroit a nebo Pittsburgh. Já myslím, že bychom klidně mohli nechat Chicago, můžete si vybrat tady random seed, který je absolutně asi jedno, a dáme si normální jméno Quacky Duck a samozřejmě národnost bude česká. Na národnosti záleží, protože pokud potkáme krajana v Chicagu a bude tam mít svůj biznis, tak hned s tím automaticky budeme mít o něco malinko lepší vztah. Dáme si teda samozřejmě muž. A jdeme do hry. Když se vám načte hra, tak vás spovne do random čtvrtě, kde, jak můžete vidět, máme hned vedle sebe dalšího gangstra Taylor Jindřiška. Tam je zase bude mlátit kabelkou. To ne, proč máme hned ultra obtížnost na začátku? To bude problém. Tak jako tak, necháme teďko Jindřišku tamhle. Ak si dělá Jindřišku, je to jedno. No a jdeme se věnovat naší čtvrti. Jak můžete vidět, máme tady objevenou malinkou část městečka, kde město je docela velký. Proč tamhle to je objevený, to nevím, ale pokud my budeme chtít udělat průzkum města, tak to bude časově velmi náročný. Speciálně ze začátku, kdy já mám limit, že můžu být pouze sám a mít jedno auto. A maximálně jedno nákladní auto ještě můžeme koupit extra. Máme totiž, je to hra tahová a máme tady body pohybu, což je 10 bodů. Je to fajn, pokud to město už známe, budeme se pohybovat potom od křižovatky ke křižovatce, kde pokud já budu na křižovatce, tak můžu na každé křižovatce udělat interakci s právě s přilehlýma obchodama. Pokud přiblížíme, tady máme třeba nějakýho mechanika, Parkside, Tire and Brakes, a tady máme nějaký novinový stánek, což je tady, ale můžeme ho ovládat z tohohle rohu. Pokud já tam budu chtít dojet z rohu do rohu, je to jeden bod. Ovšem, pokud já to město neznám, tak mi to právě bude stát 5 bodů a prozkoumat ho bude docela časově náročný. Myslím ale, že teďko ze začátku nám bude stačit tahle malá čtvrť. Jak už jsem řekl teda, máme tu pár obchodů, který známe, víme, co tam prodávají, víme, co jsou zač a víme, co i chtějí koupit, ať už je to legální nebo nelegální. Ovšem, na tom zase záleží, jaký máme vztah s těma lidma, co vlastní ty obchody, protože když přijdeme do zbrusu nového obchodu a ty lidi nás vyloženě neznají, tak hned od nás nebudou pravděpodobně kupovat nelegální alkohol nebo nám ho prodávat. Jdeme teď tedy na růžek, kde jsme se spawnuli. Mám tady tuhle tu nádhernou káru, která je pro dva lidi a mám omezený kargo. Samozřejmě teďko ze začátku tohle auto my použijeme, aby jsme vůbec mohli rozvážet alkohol všude a mohli udělat nějaký ten prvotní biznis a vydělat si základní peníze, než budeme schopni spustit vlastně výrobu vlastního. Máme tu tyhle dva obchody, které jsou v zeleném, to znamená, že já vlastně s nima teď můžu udělat nějakou interakci, kde interakce celkem můžeme udělat 4 za tah. No a jeden tah ve hře je potom 5 dní ve hře. Máme tady náš modrý obchod, což je naše hlavní základna, náš safe house. A když na to klikneme a kliknu tady na to, tak to patří strýčkovi Jakubovi, který je agresivní a má i úplně celkově má nezájem o všechno. OK, je to můj strejda, máme ho rádi. Když se podíváme tady dolů, small grocery store, malinký obchůdek se smíšeným zbožím on má, což je jeho legální biznis, samozřejmě, aby jsme nepřitahovali nějakou pozornost, ale díky tomu, že on má tento legální biznis, tak on je schopnej pro nás ulejt jablečný džus. Vždycky 10 malých barelů každých 5 dní. Což bude fajn, protože pokud my budeme chtít vyrábět hard cider, který tady máme ve storage, tak potom tenhle ten džus právě využijeme a nebudeme se muset bát nikde, kde já ho budu muset kupovat. Půjdeme teďko tady dolů, kde máme malinký storage a můžete vidět, že už teďko strejda tady má 10 soudků s jablečným džusem, máme tady i nějaký víno, máme tady cider a máme tady domácí pivo, což všechno samozřejmě jsou nelegální. Už nehoukaj. Já se bojím i mluvit. Jak je slyším policajty, tak radši přestanu i mluvit a rejchat za tajem dech. Tady máme teda tohle víno, což pan vám to tady krásně napíše, nelegální item a všechny tyhle věci teďko prodáme, a aby jsme získali počáteční kapitál. Sice, jak jsem říkal, je to tady u strejdy v obchodě, ale ono to je strejdy jenom tak na oko. Máme tady i nějaký dřevo, který budeme potřebovat potom samozřejmě na přestavbu, stavební materiál a takovýhle věci, což potom budeme muset kupovat, až najdeme někde stavebniny ve městě, tak budeme muset kupovat i cihly a takovýhle věci, aby jsme si vůbec mohli něco vylepšit. Stejně tak to je ale s autama. Já teďko nejsem schopný si koupit auto, dokud nenajdu obchod s autama nebo obchod s nákladňákama, nebo dokud nenajdeme někoho, kdo zná někoho, kdo by se k nám mohl připojit a takhle. S každým sídem tahle hra je absolutně jiná obtížnost. Někdy vás to spouvne dobře, někdy vás to spouvne opravdu špatně a ta hra je extrémně hardcore potom. Což teďko asi to je pravděpodobně tím, že to je předběžný přístup, nemáte tady žádnou šanci, jak nastavit obtížnost.
Tak jako tak, jdeme teda do další záložky, což je náš zadní místnost. No a tady samozřejmě začínají veškerý kouzla. My naštěstí, já jako kvakidák už umím tady udělat cider, na to už mám skill, což je fajn. Opět zase záleží na seedu, jaký seed, podle toho vám to dá skill, buď to na moonshine, pivo, víno, a nebo právě na cider. Což my jsme teda schopni ho vyrábět. Budeme potřebovat potom každých 5 tahů 8 soudků, 8 malých barelů jablečného džusu, což od stradych budeme mít 10, takže vážení, my budeme gangstrak vyšitej, 8 jich zpracujeme a pak budeme prodávat jablečný džus. Ale na to samozřejmě, aby jsme byli schopni potom udělat i náš cider tady, tak my budeme potřebovat nějaký nádoby, který potom seženeme tady různě po Chicagu, podíváme se, kdo je prodává, což je samozřejmě legální věc a tu budeme moct koupit kdekoliv se nám zachce. Ať už děláme cider, moonshine, pivo anebo víno, pořád to potřebuje stejnou tuhle tu nádobu. Nevím, co to je, nějaká keramická nádoba, soudek, netuším, džbán, ak je to, co je to. Tak jako tak, aby jsme mohli udělat z toho naší místnost, budeme potřebovat 800 dolarů a 4 kousky dřeva. Což na moonshine by byla tisícovka, na pivo bychom potřebovali 600 a na víno 7. Ok. Náš úkol teda je samozřejmě teďko našetřit 800. Dřevo naštěstí máme, aby jsme mohli začít svoji vlastní výrobu a koupit i nějaký ty stoneware crocs, ať máme dost nádob. Jako další, podíváme se, že tady ty dva obchody mají u sebe tiket, což je, dluží nám službičku, ale není to nic mafiánskýho, je to jenom prostě známe se, máme spolu nějaký určitý vztah a oni jsou ochotní nám pomoct. Což když se na něj podíváte, tak jednou tady v květinářství jsou ochotní pomoct nám jednou a mají tady tuhle tu ikonku pod něma, což je taky skvělá věc, protože oni jsou i ochotní nebo znají někoho, kdo by byl schopný buď to nám prodat, co my budeme potřebovat, a nebo od nás koupit, co my budeme vyrábět. Což by jsme hned mohli nějakou tu službičku využít. Jako první ale půjdeme k nám domů do skladu a dáme si naložit veškerý víno, co tu máme, protože to je poslední víno, co tu máme na skladě, ať se ozbavíme, ať mi tady nezabírá místo, a máme tady poslední pivo. Možná bychom si to mohli nechat, když ho nevyrábíme a potom nikdo by ho chtěl na misi, ale ne, ono je to jedno, budeme vyrábět vážení jenom hard cider, takže tady uděláme si teďko místo a dáme si hard cider posledních 9 kousků, ať naplním naše malý auto, což moc opravdu není. Ok, tohle to dáme finish a jdem se teďko podívat, kdo by to od nás koupil. Samozřejmě máme tady spousta biznisů, kde na tomhle růžku máme 2 biznisy, což jsou nějaký noviny pravděpodobně a tamhle ještě něco, ať je to, co je to. A tyhle ty obchody my nemáme prozkoumaný. Nevím teda vůbec, co tam dělají, takže tam se potom pojedeme podívat, využijeme action pointy, aby jsme se tam přišli nějak představit a zjistili, o co tam jde. Ale teďko vážení se podíváme jenom po obchodech, který my známe. Takže potřebuju se zbavit piva. Výborně, pivo koupí tady a tady. Stejně tak se potřebujeme zbavit vína, to koupí hned tamhle. No a potom cider, ten koupí tady na těch stranách, které my budeme vyrábět. No a potom uvidíme ještě, kolik dalších obchodů my tady najdeme. Takže jo, já myslím, že jdeme rovnou sem. A jak můžete vidět, vztah s ní máme tady 15 a ona je opatrná, je obezřetná, což není dobrý, takže ona hned s náma nebude mít úplně skvělý nějaký vztah, aby od nás koupila cokoliv, ale podíváme se, co bychom jí tady nemohli prodat nic. Na druhou stranu, ona by nám mohla prodat Stoneware Crocs, který budeme potřebovat, tak se sem proto vrátíme později tady. River Painting, výborně nějaký ty nádoby. No ale my teďko půjdeme tady do květinářství. Samozřejmě, když je to květinářství, kolik chcete piva koupit? Tak, za 8. Ta cena za to pivo, vážení, opravdu není dobrá. Na druhou stranu, my budeme dělat no cider, uvidíme, jaká cena bude tam. Ale pokud se nám nelíbí cena, tak my můžeme udělat jednu věc. Přijdu sem, výborně. Nabízíš 8 dolarů za nádobu. Což na druhou stranu, tady ta cena zdá se mi být, že je statická. Ať je to tady u něj, tamhle u nějakého jiného ferdy, všichni to budou kupovat za 8, ovšem my můžeme si promluvit o ceně a můžeme mu říct, hej, víš co, mám tě rád, dám ti 20% slevu, ale potřebuji, abys opravdu si pamatoval, že jsem tohle pro tebe udělal, což znamená, pravděpodobně tím získáme službičku, což bude paráda a samozřejmě si s ním i zlepšíme vztahy, a nebo, člověče, musím se tě zeptat dneska o trošku větší cenu než obvykle, a časy jsou opravdu zlý, víš, jak to chodí, a o 20% víc mu to můžeme prodat, ale já myslím, že teďko necháme mu to za klasickou standardní cenu a dojdeme teda do auta pro všech 15 kousků od nás koupí, výbor.
výborně, výborně, výborně. Tak jo, tohle z toho pán teda koupil, potom bych chtěl Moonshine, který já nemám, no a když se na něj podíváme, tak náš vztah samozřejmě s ním šel hned nahoru na 120 dní, výborně, vždycky když děláme business spolu, tak se vylepší vztah, to je dobrý, až potom budeme dělat automatický cesty, zaměstnance, rozvoze a takovýhle věci, tak to potom bude, to potom budeme mít dobrý vztahy hned hodně rychle s lidma. Jedeme teďko teda asi na tenhle růžek, na tomhle tom růžku máme teda novinový stánek a máme tady nějaký servis. Jdeme se teda podívat, kdo co chce. Tyhle nám dluží službičku. A možná se napřed podívám zase, my máme teda víno a hard cider. Já jsem si zapomněl naložit vážení plný sklad tohohle cideru, nevadí. A víno, on pravděpodobně od nás koupí úplně všechno. Ok, Luis je tady pravděpodobně, Luis Duck je pravděpodobně nějaký rasista, protože je rád, že jsme taky stejně běloch jako on, což je výborný, to hned nám zlepšuje vztah. No a potom... Nejsou, no víš co, není jako nějaký extra týpek, ale je to hlavně rodina a za to máme 30 bodů a k přátelství. Výborně, takže hele, ty nám dlužíš nějakou službičku, nebo by si byl ochoten, a což my bychom ho mohli využít, aby jsme tohle z toho území, tuhle ten růžek si vzali pod náš palec. Tím budeme samozřejmě chránit okolní obchody od ostatních gangů, protože pokud by se tak nestalo, tak je ono možnost, že oni sem přijedou a jen tak jim rozmlátí ty obchody a my vlastně s nimi bychom nemohli obchodovat, což potom může být později velký problém. A myslím vážení, že my bychom teďko, budeme šetřit, hele, teďko ok, žádný území zabírat nebudeme, budeme šetřit peníze, protože ono, aby jsme to rozjeli, by to stálo peníze. A já potřebuju teďko hlavně samozřejmě, aby jsme si vydělali na naší vlastní produkci vlastního cideru. Takže službičku tu si tady necháme, druhou mi potom tady nabízí. Ok, by nám mohl zlepšit vztahy s někým, koho on zná. Což je ale skvělá věc, protože pokud já kliknu se na tuhle ikonku, tak nám to ukáže, kolik lidí on zná. A tady on zná hodně lidí. Ale když na ní koukám, tak nevidím, že by tady byl někde policajt. Což je škoda. Máme tady ok. Samá rodina, nezná nikoho cizího. Tak jak ale čas půjde ve hře, samozřejmě lidi budou poznávat různý lidi, no a potom my můžeme využít službičku, hej, počkej, ty znáš tamhle toho policajta, tak pojď sem, já potřebuji, aby se s ním přimluvil, protože pokud já bych chtěl třeba jít teď k policajtovi a chtěl bych ho uplatit, tak... Dáreček mu dát. Dáreček. Kdo řekl zase uplatit? Co se tady děje? Nic takového. Pokud bych mu chtěl dát dáreček, on by si to blbě vysvětlil právě, no, a mohl by mě hned zatknout. Ale pokud by on se přimluvil za toho policajta a policajt by věděl, že já vlastně na něj nic neskouším a chtěl bych jako se mu zavděčit s dárečkem, třeba on by se nám zavděčil potom zpátky. Takže na to můžeme potom využít tu další službičku. No ale teďko vážení, my mu teda jdeme prodat víno, uvidíme kolik on ho koupí, 16 chce, máme 15, zbavíme se posledního vína, no a mohli bychom mu teda prodat zbytek toho cideru, což on chce 24 kousků a my máme v autě posledních 9. Máme ještě, než půjdeme do dalšího tahu, kde nevím, jestli jsem to říkal, jeden tah je 5 dní ve hře, tak máme potom ještě jednu službičku, to bychom třeba mohli využít, aby jsme objevili tyhle obchody a zjistili, co oni by byli schopni nám prodat nebo koupit. No a máme tady 9 bodů pohybu, kde, no, z rohu do rohu, jeden bod, když budeme objevovat město, jak už jsem říkal, 5 bodů potom na neznámý ulici a to je potom hodně časově náročný začít prozkoumávat tohle město. To si najednou uvědomíte, jak je ta mapa vlastně velká, když se chcete dostat z místa A do místa B. Teďko jdeme teda zpátky do našeho skladu, na tohle nepotřebujeme žádný action pointy a jdeme tady hard cider naložit do plnejch, což postupem času my bychom už mohli začít kupovat i tyhle nádoby. A když se podíváme, nádhera, hned tady máme 3 obchodníky, co je kupujou. Tyhle jsou u nás ve čtvrti, což je fajn v našem rajonu. Chtělo by to postarat se teďko, aby tyhle byly i u nás a tyhle, aby taky byly u nás v rajonu. Protože to samozřejmě potom znamená, že budou pod ochranou a ostatní gengy si to spíš rozmyslí, jestli na ně zaútočí nebo ne. Což vážení, my to zkusíme asi udělat takhle. Katrin Petrov, Katrin. Potřebuji se s tebou promluvit. Máme tady u tebe službičku. A náš gang by chtěl expandnout svoje teritorium. Nejsem si jistý, jak tohle funguje. Vím, že oni jsou v našem teritoriu, ale pořád já tohle můžu udělat a my tady potom můžeme získávat peníze za ochranu. Ochranu? Ale dobrovolně, my nikoho nutit nebudem. Žádný výpalný, cože? Tak, jdeme tady, pojď sem. Tak, co to bude obnášet?
A co to bude obnášet? Katrin, to je velmi jednoduchý. My prostě potřebujeme samozřejmě napřed dostat místní na svoji stranu. Potřebujeme si u nich zvednout respekt, takže já bych potřeboval, aby si poslouchala, co se kde okolo štěbetá a kde bychom vlastně my potom jim mohli pomoct. No a jakmile my si s nima uděláme dobrý očko a budeme jim tady pomáhat, uvidí, že čtvrť je klidná, tak potom samozřejmě, aby jsme to mohli i nadále udržovat, budeme potřebovat jejich, řekl bych, členský poplatek, aby nám potom mohli zaplatit a $20 zhruba, myslím, že to bude za měsíc. A díky tomu potom my taky budeme vydělávat za členský poplatek. Takže dáme si teďko nový deal, jasně, použijeme tuhle službičku a jdeme se ještě tady podívat. Jdeme pokecat, tak co, jak je to tady s místníma? Potřebuju moje teritorium, aby se rozrostlo. Výborně, máme tady místní hlídku, kde lidi, prostě sousedská hlídka, tady dávají pozor na tuhle čtvrť a vůbec by jim nevadilo, kdyby se jim přispěli $8, což samozřejmě já myslím, že uděláme. $8 je absolutně nic, vylepšíme si s nimi vztahy, což nám velmi pomůže, no ale nemáme teďko už akční body. Takže přeskočíme tah, jdeme zpátky za Katrin a pojď sem, Katrin. Oh, počkej, ne, to je William, k tobě půjdem za chvilku, já jdu teďko tady ke Katrin. A jdeme. Jí se tady zeptat opět na tohle, výborně, přispějeme $8. No a teďko já si musím ale hlídat, aby Katrin ty peníze měla, takže tam budu muset chodit, jenže abych tam pořád jí nemusel ke Katrin chodit a dávat jí peníze, tady máš 8 pro ně, tak my uděláme jinou věc. Moment, naparádíme se, tak hruď, vypnout hruď a jdeme pomaličku do tady, do květinářství. Nazdar, Williame. Williame, mám tady pro tebe perfektní novinku, to se zblázníš radostí, až ti povím, co se stalo, máme to tady pod kontrolou. A co nám na to řekne William? Výborně, William si oddechnul a je rád, že tady se o to nikdo bude starat, věci by se teď měly teda opravdu jenom zlepšit. No, Williame, já myslím, jsem velmi rád, že tohle to zrovna říkáš, ale společně bychom ty věci měli udělat dohromady. Jasně, to by byla česky pomoci, jak můžu pomoci? Hele, jo, malý příspěvek $20 by nám neskutečně pomohl. Katrin je bude vybírat. Nádhera, akceptnul to, což je super. Ne vždycky totiž se jim to líbí a sem tam potřebuju malinko rozmlátit ten jejich krámeček, aby pochopili, že vlastně je to dobrý platit za ochranu zcela dobrovolně. Tak. On teda tohle to využil, což znamená, že ke Katrin teďko, jak můžete vidět, máme tu obálku a on ke Katrin bude měsíčně pravidelně nosit $8, $20 za to, aby měl právě klid a jistotu, že jeho obchod bude prosperovat. Takže o Katrin teďko já se nemusím starat, ona bude vydělávat sama o sobě, no a my se jdeme starat dál o náš biznis, aby jsme si vydělali těch 800 a začali produkci vlastního alkoholu. V autě máme teda pořád ten cider, máme dva action pointy, což cider, až jsem zapomněl, kdo ho vlastně chtěl kupovat, tady jedeme sem do zádu. Takže pojď sem, Luis, pane, s tebou máme dobrý vztahy, to bychom prodávali cider, vík nějaký si ale už vzal, a pojď sem, věž, 18 dalších kousků, dáme ti to za 216, nádherný, perfektní vztahy s nima máme, no a máme v autě potom naložíno ještě, kolik máme, 21 kousků, a dále, no to bude muset na druhou stranu, asi semhle teďko popojet a pojedeme sem. Máme už jenom jeden akční bod, já jsem přemýšlel, že bychom možná mohli udělat jinou věc, popojet sem, máme bodů opravdu pohybu docela hodně, takže bychom zajeli sem a objevili si další obchod, ale teďko za reči, pojedeme semka. Nádherný, s naší károu, to je boží, to autovážení. A jdeme se podívat, kdože to teda tady chtěl kupovat cider, ty si chtěl kupovat cider. Nazdar, Danieli, co ty, pamatuješ si mě, známe se výborně. Hele, ze známosti, jenom pro tebe, za perfektní cenu, mám tady nějaký ten cider v autě naložený. 12 za nádobu, to je skvělá cena, jsem rád, že to zrovna říkáš, a chceš 14, dám ti 14. No, Daniel bude spokojený, nádherná práce. A můžeme se podívat, co on má tady za službičku. Tohle z toho, ok, tady my od něj službičku nechceme nic. Máme dalších 7 bodů tahu, možná bychom tohle mohli využít, aby jsme si objevili další čtvrť. I když my to uděláme jinak. Já se bojím, že tohle z toho nám nebude stačit. Máme tu prostě malou poptávku na náš cider, my budeme potřebovat objevit si nový obchody, který by to chtěli. Jdeme tedy do tohohle růžku. Tady máme dva obchody, se kterými můžeme interaktovat, a to jsou tyhle dva. Napřed si ale budeme muset objevit. Takže počkáme do dalšího tahu a klikneme na ně, a zjistíme, co tu chtějí.
Shirley's Place, ok, Shirley. Slovo na ulici říká, že Shirley by s tebou chtěla ráda promluvit. Výborně, výborně. Pravděpodobně bude chtít cider na ochutnávku a rozjedem potom společně biznis. Jdeme se na to podívat, většinou takhle to poprvé, když mě ještě neznají, tak to takhle funguje. Tak, poslouchám, co ty chceš? Hej, slyšela jsem nějaký řeči, že máš zajímavý nápoj, je to pravda? Ha, samozřejmě, hard cider. Tak, ukaž. Chceš pět na ochutnávku? Pojď sem. Dáme ti ho, hned ho mám v autě, takže ti ho přinesu a co mi na to řekneš? Už jsem měla nějaký hrozný cider. Ale tenhle, ok, chutná ti? Oh, je velmi spokojená s ním. Nárada, nádhera. Takže měli bychom udělat spolu nějaký biznis? Jo, cože, která z nich je Shirley? To, dobře, ok, prostě jenom random nějaká kartička, ale vážení, můžeme si připít na to, máme obchodního dalšího partnera. Což, když se na ní podíváme, kolik ona by toho teďko chtěla koupit, cigarety bychom jí mohli prodat, což je fajn, a teďko 19 kousků, prodáme jí poslední dva, co tady máme u sebe, a podíváme se, jakou další službičku ona by tady měla. Troublemakers, to nechci, aby mě představila. Co bychom ale mohli... Support a to vlastně taky nepotřebujeme. Ok, vážení, máme tisícovku na kontě, tak to ani nevím, jak se povedlo, jedeme teda rychle domů, zpátky do skladu, hard cider naložíme krásně do našeho auta, ale s tím, že máme tisícovku, tak samozřejmě z auta teďko tady vyložíme 800, aby jsme je měli na skladě, no a tímhle teďko máme možnost, aby jsme konečně začali naší operaci vážení, naší vlastní výrobu vlastního cideru, což každých 5 dní, jak už teda víme, budeme vyrábět 40 kousků, budeme akorát potřebovat na to získat nádoby, no a jablečný džus už máme od Strady, takže za 5 tahů. Na to my se budeme muset připravit a podíváme se, kdo tady z místních obchodů prodává tyhle ty nádoby, což máme tady teďko 4, nádherná práce a koupíme vlastně veškerý nádoby, co můžem. Já možná jako první zajedu teďko semhle, do bodu pohybu máme teďko dost. A tady, jak jí můžu pomoct, nemáme action pointy, výborně, takže to přepneme. A tady, prodáme jí zbytek cideru, co ona chtěla. 20 kousků, výborně. A hned půjdeme vedle do obchodu, kde si teda koupíme už nějaký ty nádoby. A 30 jich tady má, kde my pobereme 27, protože pak máme plný auto. Nádherný. O, Jindřiška je tady. Jindřiška, ne, neles ke mně. Ona je tady, výborně, jsem se ke mně zatím moc nedostane, to by musela buď to v oběd studi nebo vrchem. Musíme si rychle dostat pod palec nějaký další místa. A jak to tady s tebou vypadá? A aktivně se pracuje na rozšíření našeho teritoria. No tak, musíme chvilku nechat, nejsem si jistý, jak dlouho to bude trvat. Ale možná, co bychom mohli teda udělat, tak pojedeme domů. Já vyložím teďko určitě tady náš náklad, co tu máme. Takže všechny tyhle sty dáme do skladu. A máme dalších 12 kousků cideru, jdeme teďko promluvit tady s Catherine, jak to tady vypadá. Ok, pořád se na tom pracuje, nemělo by to trvat dlouho, takže musíme jí nechat ještě chvilku čas, což je asi fajn, ono to nevadí. A pojedeme teďko tady k novýmu stánku a prodáme zbytek hard cideru, co máme na skladě. A ok, jenom 6 chce teďko, to nevadí. Podíváme se teďko znova opět, kde teda já můžu koupit tady Stoneware, což je hned naproti, opět naplníme naše auto, co jenom to půjde. Budeme jich potřebovat 50, na to brzo uděláme automatický cesty a snad se nám podaří rozšířit území dost na to, aby jsme mohli mít dalšího zaměstnance. Z velikosti teritoria můžeme mít teďko pětinu dalšího člena. Ok, to není špatný. Možná počkáme, až budeme moct mít celýho, ale... Tak, máme to naložený teďko? Nemáme to naložený, já jsem to asi nepotvrdil. Crocs tady, 30 kousků, nádhera a hurá domů. Vážení, já myslím, že jsme připravení na to, aby jsme začali dělat svoje vlastní první cider, nádhera, což nějaký to je ovocný pivo, nebo co to je, že jo, já si nejsem ani jistý pořádně, ale budeme to vyrábět. Teďko teda jako další, co bychom mohli udělat, tak asi by nebylo špatný malinko objevit tady okolí. Nemáme sice žádný action pointy, takže tyhle ty obchody, které zatím neznáme, tak zatím bohužel ani si neobjevíme, ale movement pointy, já bych se chtěl dostat senhle dolů. Tak na tomhle růžku, co jsme si objevili, zrovna nic není, ale prostě ty ulice a ten bordel a takovýhle věci, má to svoje kouzlo, tahle hra vážení, má to svoje kouzlo. Jdeme do dalšího tahu a jedeme teďko sendle nahoru. Já si chci objevit tenhle ten shop, což tady máme Jelínek Family mléčné výrobky. Ukaž. Každá budova jinak, tady má tenhle ten popisek, úplně super, nebo aspoň o sobě nějaký osobní trošku popisek, což je opravdu hezký. A podíváme se, on tady kupuje lahve, s tím já tady nic neudělám. A když se ale podíváme, tak jak můžete vidět, jo, on tady malinko zaváhal, on nás totiž vůbec nezná. Je stejný národnosti, takže máme lepší vztah malinko, nebo ne národnosti, ale stejný rasy, asi.
Takže to toho dělá velmi šťastný, máme s ním hned o 6 lepší vztah. Ovšem vůbec nás jinak ještě nezná. Takže až tady s ním uděláme více biznisu a nebo využijeme právě službičku, aby se někdo za nás přimluvil u něj, hej, nebo on je v pohodě, tak teprve potom se nám otevře možnost, aby od nás kupoval nějaký nelegální, nějaký dobrý nápoje. Budeme tomu říkat dobrý nápoje. A teďko podíváme se u Telmy. Telmo, ahoj, jak se máš? A je přátelská, takže hned je to s ní jednodušší ve vztazích a taky známe se zpátky z minulosti. Ona by nám mohla prodat tohle, ok, což kupujeme okamžitě, naplníme celý auto. Za $60 ty nádoby vůbec nejsou drahý a uděláme si opravdu tady hodně teďko ve skladech velký zásoby. Což no, tohle z toho nám nevydrží ani na 2 týdny. Kolik máme spotřebu? 40, nádhera, tak máme na 2 várky. Na 2 várky už teďko máme tyhle nádoby. Což já doufám, že ono se mi zatím podaří tady vylepšit teda ty vztahy malinko, aby jsme dostali šanci na novýho člena našeho gengu a mohli potom nastavit automatické cesty. Ať už na vybírání výpalný z dobrovolného členského poplatku, no a nebo zásobování našich biznisů, a nebo naopak prodej, nebo všechno najednou. Cesty potom tady jdou nastavit opravdu dobře. Ale myslím, že cesty bychom si nemohli nechat na další epizodu, stejně tak rozjetí našeho biznisu, naší vlastní palírny tady u Strady vzadu. Takže nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, dejte tomu určitě palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a neodebíráte, koukejte to změnit. Čím více lajků bude mít tohle video, tím větší šance, že bude další epizoda. No a samozřejmě, než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem kachňákům za jejich podporu, chtěl bych poděkovat pečeným kachňákům a samozřejmě i vypečeném kachňákovi Tomášovi Zanovi. No a pro vás ostatní, pokud se vám líbí videa na tomto kanále a chtěli byste je podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu ze 3 možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!